Zdravíčko dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Half-Life 2. Máme před sebou pátou epizodu a na začátek taková malá rekapitulace. V minulé části jsme se dostali do podzemní laboratoře, kde jsme se opět setkali s Alyx a poznali jsme doktorku Mossmanovou, kterou Alyx nemá příliš v lásce, ale co se týče mě, klidně bych bral obě dvě, ale myslím, že o tom ta hra asi není. Dostali jsme novou bouchačku, gravitační zbraň, se kterou můžeme házet se vším, co nám kurva přijde do cesty. A taky jsme poznali tohle robopsa, který patří Alyx. No, laboratoř byla vlastně napadená a my jsme při útěku byli s Alyx rozdělený kvůli závalu a musíme se vydat teda jinou cestou. Přes tunel, který už dlouho nepoužívají, takže nás tam asi nebude čekat nic pěkného. Takže můžeme se na to rovnou vrhnout. Jsi ready? O, díky. Jo, ty se mnou nepůjdeš, jo? No tak dobrý, no. On se asi vrátí za Alyx a pokusí se nějak ten zával odstranit a doběhnout jí. Doufám teda. Dívá, tak tohle. Stop. No. Vole, roztřískej to. Tak, dobrý. Jo, tohle to je krásná. Pak je tohle. Kde ty? Nebudu po mě střílet, doufám, ne? Oh. Co to bylo? Ty vole, co to bylo? Já jsem se lek, ty vole. To se něco spadlo? Jo, tamhle je mrtvolka. Mhm. Dobrý, no, takže sem nemáme chodit. To je dobrý vědět. Jo. No tak. Pusně. No, tak doufám, že se dostaneme z tunelu, ty vole, co nejdřív, vole, protože ty vole, tohle si asi pamatuju, ty vole. Mám takovej dojem. Tady budou ty hlavožrouti, ty vole. Jo. Mhm. Ravenholm. No. Tak tohle bude docela zábavný, ty vole. Zatím je to v pohodě. Tamhle je cápek, ten bude 100% živej. No jasný. Pojď. Dobrý. Ty vole, co se to tady... Dobrý, no. Já teda nevím, jo, jak se věší prádlo, ale myslím, že ty kalhoty by měly být prázdný, člověče. Tak tohle je v pohodě. Tak počkej, vezmeme si tuhle krásku. Aha. Tak tamhle panáček to asi... Počkej, neustá. Tamhle ten stane, viď. Jo, to bude paráda, ty vole, to bude paráda. Pojď, kamaráde. Ty krávo, dobrý. Ještě někdo? Ty vole, tyhle kotouče, tyjo, to je úplná bomba. Prej mi to. Jsem je mohl krusy prdel, vole, sejmout. Kurva, běž, peš, běž. Prej mě, vole. Tak, nějaký překvapení tady. Jsem vyzbrojený. Jsi štuhej. Máme to si. Jo, moment. Pojď, kamaráde, pojď. No, pěkný. Ještě. No, vidíš, máš to za sebou.
To je paráda, to je šikovná věcička tohleto. Hodně šikovná věcička, tak tohle si vezmu. Ty vole, kdo tady mluví? Ty vole, já jsem se tě nebile. Zmetku, ale už po mně chtěl hodit ten, ty vole. Sud. Ale jo, frajera. Počkej. Tak, pojďte. Ty vole, to je hajzlík. Joj. No. Tam se nedostaneš. Pojď. Oni jsou tak blbí, ty vole, že mi chlíto, ty vole, normálně. Kde mám ten kotouč, vole, kam jsem ho hodil? Jo, tady je. Tam pěkně kosí, frajer. Jo, ten je v prdeli. Tak, teď jste mi zablokovali cestu, vole. Ale kdo pak je tohle? Další život k zachránění. Ty vole, co to bylo? Moment. To je vše, co mohu slíbit. Moment, kamarádi, vole, já si to tady chci hezky prohlídnout, vole, protože tady by mohl být nějaký šťamratý loot. Já si vyřídím takhle pistolkou, jinak to asi nepůjde. Čekej. Tohle zavřem. Tak, je tady něco zajímavého? Jo, moment, tady je, hele, nebude to cesta dál? No tak, tady. Čiže jdeš tak blbě po schodech. Vole, parchante. Tamhle někdo je. Tady nic není. Nevypadá, že by tady bylo něco použitelného. Takže asi půjdeme dál, tyjo, ale... Já teď nevím, jestli jsem nevynechal, nebo proč jsem vlastně jdu, vole? Já bych měl jít tamhle, ne? Já to tady musím jenom prošmejdit. Jo. No už to vzdej to. Tak, výborně. Já jsem ho mohl takhle krásně upálit, no dobrý. Tak jdeme. Pokračujeme, vole, v kasojízdě. Počkej, vole, kamaráde. Dobrý. Tohle bych asi neměl přelejzat. A jak se tady smaží borec, ty vole. U toho ještě tancuje, ne? To je frajer, ty vole. Jo, tak my musíme dáme nahoru, aby jsme to vypli. Tak to jo. Tak proto tam musíme. Dobře. No, tady je klídek, pohodička, tamhle budou frajeři. Co je? Jak kdy se tady berou, vole, furt?
Nic, jo. On je pod tím. Že je pod tím? Jsi pod tím, ty svině? No, já si tuhá. No, vidíš to. A žer se. Tady nic nemáme. Ten Half-Life 2, ty vole, tady mě baví, ty vole, tady mě baví, vole. Tady někdo? Ty dveře tady nejdou otevřít, nejdou. Vole. Moment, kamaráde, hned se ti budu věnovat. Tak, to si zablokujeme si cestu. Ty vole, tyhle svinuchy. Ty nejsou vůbec... Ty nejsou vůbec hezký, vole. Ty vole, co to je, ty vole? To je zase něco novýho, ty jo. Dobrý. Mecajk. Tak, nemůžu to tady přeskočit, asi ne. Já jsem si tady, moment, zablokoval cestu. Bude mě někdo čekat, vole, i cestou zpátky? Já myslím, že ne. Jo. Kamaráde, vole, tohle na mě vůbec neskoušej. Proti tomuhle jsem, kurva, proti tomuhle jsem pojištěnej, vole. Pojď. Dobrý. Jo, já myslím, že dobrý. No to vymlátili, ale budou tady určitě další ještě. Ale... Ty krávo, dobře. Dej mi to. No dobrý, tak snad tam bude něco, počkej, kudy, jo tady. Už to vidím. Výborně, bratře. Využívej libovolně mých pastí, ale dbej na to, aby ses do nich nechytil sám. Kdo tady furt kecá, ty vole? No, spoř. Moment, kamarádi, moment, já mám tam hodím takhle. Takhle krásku, jednu. Dobrý. Přišlo vás to, jo? Aha. Tak, nějaká taká, nějaký lootík tady, nic, nic jo. Jo, počkej, teď jsem se, jo, to je ta sama, ježišmarja. Já chci projít všechno, ale, co se stane? Jo takhle, tak moment, pojď. Kurva, to si snad děláš, prdel. Zase ne, já jsem idiot. No. Nespadne to na mě, veď? Myslím, že ne. Dobrý. Pak je to tady, ale. Tady je nějaký lootík, vole, jak se tam dostanu? Tamhle potom. Dojček, cípni.
Nemůžu to nějak. Ono tam je, ty vole, jak se tam dostanu? Počkej, tam... Jo, to bych musel tamhle nahoru. Počkej, kamaráde, kam teď? Po tom autě, viď? Nejspíš. Jo. No tak, pojď. Čím dál tím lepší. Já jsem otec Grigory. Mou přítomností si byl již poctěn. Dobrý. Do prdele, já jsem neskočil. Tak ještě. Kurva. Jo, takhle, ono se to spustí automaticky dolů, tak to jo. Tak pojď, druhý pokus. Já skočím tam, ty vole, tady odsaď. Ty vole. Zleděláš kozy. Počkej, nebo tady odsaď možná bych to mohl zkusit, ne? Jo. Teď jak se tady odsaď ale dostanu potom. Dobrý. Všechno vylutovat. Jo, zpátky na to auto. A mně si nepřijdeš, vole, halfé, vole. Celý ho tě projdu, vole. Tak, pojď, tak. Aha. To chtělo by to ale nějakou bouchačku, tyjo. Nebo bouchačku, ty kotouče. Ale tady zatím nikdo není, takže kdo by mě na trh prdel, takže... Tak. O, díky. Díky, chlape, nemuselo bejt. A to jsi ty, bratře. Omlouvám se. Nic se však nestalo. Mé střely jsou to poslední, čeho by se směl obávat. Nic víc mi... Kde kam zmizel? Mě asi nic jiného neřekne, kamarád. Ty vstaneš, viď? Jasně, že by vstal. Tak, jdeme ven. Ty vole, já ho nemůžu. No tak. Ty vole, to si děláš prdel, že já neprojdu oknem. Vezmi do ruky zbraň a štít. Postaň a pomoz mi. Ježiši. Jeden. Druhej. Kde jste se tady vzali, ty vole? No, ještě někdo. Tamhle něco bude. Jo, pojď. No, ty vole, čisto, ne? Já myslím, že super. Co pak je to tamhle?
Nevidím tam žádný znak, takže tam asi nejspíš nic nebude, ale tamhle by něco mohlo být. Kam teď? Tam... Půjdeme asi dolů, ne? Půjdeme asi dolů a tamhle se nikam... Tamhle se nedostanu. Jo. Dobrá tedy. No. A to tady já asi zdržuju, co? Ale opatrnosti nikdy nezbývá. No, dobrý, dobrý. Tak, chtělo by to nějaký... Nějaký zbraně, ty vole. Tady nic není. Tady je tady nějaký, já nevím, ty, já myslím, že tady na nás bude... Tady jsou všude lékárničky, ty vole. Já myslím, že tady asi něco vypukne, tyjo, každou chvíli. Ty vole. Ta baterka, vole, s tou výdrží, tyjo, jak koresponduje, tyjo, to je naprd, tyjo, mělo by to být zvlášť. Tady jsem viděl nějakýho frajera. Někdo živej tady? Král, ty háky ne. Dobrý. A vidím kotouč. Jenom jeden. To jste se moc nepředali teda. Pánové. Tam ještě můžu jít někam? Ty vole. Jo, jo, jo. Máme další kousek achievementů. Tamhle jsme přišli. Tamhle. Nic není, jo, potom jsme přišli, tamhle jsme byli, takže jdeme dál vesele. Jdeme vesele, kam jsem dal ten kotouč, ty vole, já jsem ho za... jo, tamhle. Ten si vezmu, abych mohl krájet hla... Ty vole. Dobrý, dobrý. Nemám, jsem ho někam zahodil zase, co? Musíme vyřešit po staru, no. Jo, jo, loading. Jistě, že. Já vlastně ty náboje ani nebudu potřebovat, ty vole, protože... Všechno vyřeším tímhle, ty vole. To bylo. Co to je? Kurva. Co ty jsi zač, ty vole? Tohle si nepamatuju. Tohle si vůbec nepamatuju, vole. Tady bude pruser, ty vole. Kurva. Lehni. Já nevím, jestli je tohle zabíjí, ale... Snad by mělo, ne? Kdo tady klepe? Ano? Ty vole, já jsem levej. No to ty snad děláš. Ty vole. Kurva, přebito už do prdele. To by nebylo možný, ty vole, abych tady chcípnul.
Fakt, na jednom, ty vole. Mrcho. Ježiši, fuj, ty vole, mě úplně přejel mraz po zádech, ty vole. Jak mi skočil za krk, ne? Tady, bratře. Jo, jo. Pojď blíž. Probudil jsi peklo. Já? Už podle mého gusta. Ne, pro tebe mám vhodnější zbraň. Budeš jí potřebovat. Chytej. Dobře, nyní mě poslouchej. Moje rada zní, míř na hlavu. Ticho. Přicházej. V Ravenholmu žádný odpočinek neexistuje. Běž dál, budu tě čekat u kostela. Odpočívej, mé dítě. Ty vole, ta broka je k hovnu. Ty vole. Kurva, to je parchant. Co ty tady visíš? Ten to vzdal, frajer. Ty, kam jsem to spadnul? Já nechci, vole. Chci nahoru, tam se mi líbilo víc. Ta brokárna, ty vole, to já nevím, já nejsem moc jako zastánce brokovnice, protože... Jako... No tak... Vyhledejte lékařskou pomoc, no já se pokusím, ale... Počkej, kudy kam, vole, to mám jít zase jako zpátky, jako, nebo... Aha, vidím to. Jo, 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 to jsem přesně potřeboval, ale už jdou, ty vole, už jdou. Ty, to je hajzl. Ty vole. No to snad ne. Já tady chcípnu. Zas tenhle hajzl. Kolik vás tady ještě bude, ty vole? Abych měl tady odsaď zmizet, vole. Nevím kam, ale mizíme, vole. Tak lékárničky. To je zavřený. Loading, takže jdeme někam, kde jsem ještě nebyl, nejspíš. Aha, aha, aha. No, pojďte si pro ránu, pojď. Tak oni řvou, ty vole. Já jsem viděl, že tady bude průser, ty vole. Kde to je? Pojď. Tak, teď se ke mně nikdo nedostane, jo. Počkej, kde to je? Ty vole, ono to ulítlo, jo, no to si snad, no to ne. Tady bude průser, ty vole, ale kam teď do prdele? Tak, pojď. Dobrý. Ty vole!
Ne. Ale do řitě. Byli jste mi prdel. Tyhle ty mrchy, ty vole. Kurva! Tyhle ty malí mrzáci, ty vole, ty mi fakt jako dávaj, ty jo. Oni tak jak jsou malí, ty vole, tak ubíraj, ne? Tady je vál, ty vole, jak se k němu mám dostat? To bude tady tudy, co? Já vás upálím. Normálně vás upálím, počkej. Jo, to je jenom... Ty vole, tak mi byliš prdel. Já myslel, že to, že tam bude nějaký ten. Já jsem čurák. Aha, já jsem chtěl jenom vědět, jak to ulítne. Tak, ty za mnou poběží ten jeden, vole, hašašín, vole, tamhle. Po střeše, no tak. Dobrý. Tady vidím lékárničku. Kolik toho potřebuje ten malý zmrt? Počkej, já to vemu tady tudy. Bezpečnější cestou. No, tak. Jo. Jen se nasosej, jen se nasosej. Tady nějaký ticho, ty vole, to se mi... To se mi vůbec nelíbí, ale takovýhle ticho. To se mi vůbec nelíbí. Ty... No to snad ne. On mě fakt jako schodil, jo. Ty vole, to je taková mrtka. Počkej, vole, já na vás vyze... Vyliš mi prdel! Kde jsou ty mrzáci? Ať je můžu, vole, pokropit. Tamhle. Dobrý. A mě si nepřijdete, vole, fakt ne. Ale. Ne tak zhurta, vole. Takhle se to dělá, vole. Ale kam mám jít dál? Odpryskni. Kam dál, tyjo? Tamhle. Tamhle mám lékárničky. A jak se tamhle dostanu? Tady musí být někde nějaká... Nějaká páčka, ne? Nebo něco, vole. Proč mě to vede sem nahoru, ty vole, když tady nic není? Vezmu si ještě lékárničku. Náboje, jasný. Uložím si to, vole, hlavně. Vole, tyhle svině. Mám tam ještě lékárničku nějak, jo, jsou tam ještě. Že tady mám něco. V zásobě. Jo, ty malý mrzáci jsou horší, tyjo, než ty velký, tyjo, ale... No, já to vidím. Ale kam teď? Já potřebuji sem nahoru, tyjo, do toho. Tam nemůžu. Jak se tam vyšplhám, tyjo, tady, tamhle je žebřík nějaký. Tam je nějaký žebřík.
Jo, ale kudy, tyjo? Kudy tam, tyjo? Jsem opravdu tak slepej? Tady furt chodíš, ty vole, s tou děvkou na hlavě. Když mám tu brokovnici, vole. Jo, tady, to je ono. To je ono. Dobrý. Jsem ty, jen mrzáku. Jo, tady vidím páčku, pojď. A teď zase nahoru. Nazdar. To je v klidu, hele, to máme úplně cajk. To máme cajk. Hlavně, že tady nebudou ty vole, tam ty zmrdi. Tak, ještě tady něco máme. Jo, to jsou flašky. Prázdný, vole, ještě ke všemu, no to je mrtka. Tak. A. Už je slyším, vole, už je zase slyším. No jasný, že jo, jasný. Je nějaký frajer? Drž hubu. Ještě dva, jo. Nemyslím si o tobě nic špatného. Ten barchant chcípnul asi, jo? Jak jsi se sem dostal? Ty vole. Nechci stůl, kurva. Tohle chci. Jo, ty a tohle se to krájí. Dobrý. Drž hubu. No, dej mi nějaký kotouč, vole. Kam jsem to odpálil všechno? Já si vezmu jeden sebou. Tak, poslední. Poslední kotouč. Aha. Menší loading, beru na vědomí. Tak, co pak je to tady, jo? Já myslím, že si mě nevšimne, že ho překvapím. Okay, tady jsem byl, ne? Kam mě to vedeš, vole, kamaráde? Počkej, tady o to jsem přišel, tamhle jdu. Já vás umlátím krabicema. Papírovýma krabicema vás umlátím. Máš dost? Tak tady nic není, je tady kotouč. Ty vole, zas... Hajzle jeden. Do prdele. Zjištěny drobné tržné rány. Jo jo, dík za info. Kurva, co to zas po mně? Zjištěny drobné krvi.
Tak, nechal jsem tam nějakou lékárničku, co je to tamhle, vole, za průchod? Mám se tam dostat, nebo? Kde seš, ty mrdáku? Mně si nepřijdeš, vole. Že máš na sobě jeden? No, čisto. Jo, teď nevím, můžu jít buď to tamhle, anebo semhle. Jo, tak ono to je takhle průchozí, ale... Ono to je takhle průchozí. Ale tady něco je ještě. To je už, tam zase slyším, ne. Buď tam, vole. O je, střecha. No, nazdar. Pošlu pro tebe vozík, bratře, bude to jenom chvilka. Jasný, jenom chvilka, já se do té doby musím bránit, že? Dej na sebe pozor. Mhm, jo, dám. No, nicméně, dámy a pánové, dneska to tady končíme. Tohle byla teda hodně nepříjemná vesnička teda. Jo, vidlácká. To super, no. Je to super, tyjo, Half-Life ukazuje svoje drápky, tyjo. Začíná se mi to čím dál víc líbit, tyjo. Paráda, takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili, hoďte palec nahoru, já budu rád za každý like i odběr, můžete mi nechat i komentář, v popisku videa je odkaz na herní obchod X-Zone, mrkněte tam a tohle bude pro dnešek všechno. Uvidíme se zase příště u další epizody a do té doby se mějte. Čau.